Já vás všechny zdravím. Slyšíme se. Já vás slyším velice dobře a některé z vás i vidím. No, výborně, máte slovo. A tak to šlo rychle. Jsem oslněn tou rychlostí a efektivitou. Všem vám velice děkuji. Jsem velice rád, že i prostřednictvím této hrozné obrazovky mohu být s vámi. Toto jsou skutečně důležité časy, vidíte. Začnu tím, že vytvořím určitý most mezi Prahou a Athénami. A proč Diem 25, demokratické hnutí, se objevuje i v České republice a bývalém Československu, je, že vychází i z vaší historie. Pražské jaro bylo rozdrceno sovětskými tanky. Ovšem ten duch Pražského jara nikdy nezemřel. V rozpuštěném Sovětském svazu a rozpuštěném systému přežil a vyústil v sametovou revoluci a konec totalitního systému ve vaší části Evropy. Dnes dochází k něčemu obdobnému. Evropská unie není Sovětský svaz, nemáme gulagy, zaplať Bůh, ani tajnou policii, která by uprostřed noci odváděla lidi z jejich domovů, ale máme jisté nedostatky. Evropská unie je ekonomika, která tak jako sovětská není dále udržitelná. A zároveň, i když nemáme stát jedné strany, tak i kdybychom měli, dovedeme si to představit, poslechněme si to, co přichází z Bruselu nebo od Evropské komise, z Evropské centrální banky. Není to vaše centrální banka, ale ovlivňuje chování vaší centrální banky a vašeho hospodářství bezprostředně. Cokoliv, co přichází od ministrů financí, kteří se setkávají na schůzkách Ecofinu. A tohle až dolů, až k, na úroveň vlády v Praze, v Německu, v Portugalsku. To je určitý narrativ toho, co se odehrává a je to identické. To je pozoruhodné, že je to naprosto stejné. Od předsedy Evropské komise až k těm aparátčikům národních vlád. Je to tentýž příběh. Takže to je jako kdyby to byl stát, v němž je povolena jenom jedna strana. A prostřednictvím řady bojů, a Pražské jaro bylo jedním z nich, jsme zvládli vytvořit demokratické procesy a instituce v našich zemích. Já jsem žil v Řecku, vyrostl jsem v Řecku pod fašistickou diktaturou. Když jsem vyrůstal, tak byl také diktátorský režim v Praze i v Athénách. Jeden režim byl prosovětský, druhý pro americký, ale byly to obě diktatury. A naše národy bojovaly za právo na demokracii a do velké míry jsme i uspěli. Máme v Řecku fungující demokratický systém, máte ho i v České republice. Nejsou ty systémy dokonalé a to ani nejde. Ale odehrávalo se mezi tím něco důležitého. Většina důležitých rozhodnutí, která určují náš život v České republice, ve Francii, v Německu, v Řecku, byla přenesena z demokratických procesů v našich zemí do Bruselu. To je centralizace. To přichází s tím územím Evropské unie, ale co je absolutně problematické a nakonec škodlivé také pro naše životy Evropanů kolektivně a individuálně pro nás, a Francouze, Čechy, Řeky, že tato rozhodnutí byla přenesena do centra, do Bruselu, což je zóna, kde se demokracie nevyskytuje. Někteří lidé říkají, že v Evropě je deficit demokracie.
demokracie. To není pravda. Já říkám, že kdyby se kosmonaut z vesmíru podíval dolů, tak a vystoupil na měsíc, tak na měsíci není nedostatek kyslíku. Tam se kyslík prostě nevyskytuje. Tam kyslík není. A v Evropské unii není demokracie. Evropská unie byla vytvořena tak, aby fungovala bez demokracie. Takže když vás někdo přejede autem na ulici, tak samozřejmě to je špatné, je třeba omezit možnost těchto nehod, ale demokracie, to je něco jiného. Demokracie v místech jako Brusel chybí a je to tak plánovaně. Proč je to tak? Když se podíváme na historii Evropské unie a způsob, jakým byla vytvořena, tak objevila se v 50. letech. Byla to americká myšlenka, ale do toho nebudu zabíhat. Byla prostě uměle vytvořena. Slyšeli jste o kartelu OPEC, to jsou vývozci ropy, exportéři ropy. A společně v 60. letech vytvořili kartel. Jeho účelem bylo co? Bylo koordinovat produkci ropy ve zemích OPEC a snižovat její produkci, aby mohla být zvýšena její cena a aby těmto zemím zůstávala vyšší marže. A tak to byla vytvořena i Evropská unie. Ne Evropa, ale Evropská unie. Nejprve se nazývala Hospodářská společenství uhlí a oceli, což byl kartel těžkého průmyslu v Evropě. A poté tam spadla i výroba automobilů a banky a další. No a fungovalo to za účelem udržení stabilních poměrně vysokých cen těchto výrobků. A němečtí kapitalisté takto nemohli podkopávat a soutěžit s těmi francouzskými a italskými. Prostě to byl kartel velkých odvětví, velkých podniků v Itálie, Francie, Nizozemska. To je tedy začátek Evropské unie a byrokracie bruselská byla vytvořena k řízení tohoto kartelu. Většina z nás si říká, proč se Evropa rozpadá a proč my nemůžeme, my Evropané, tak jako Američané, kteří vždy zvládají finanční krize i v roce 2008. Američané vytvořili instituce, které je semkly a Amerika se konsolidovala. Politický proces, i když je vysoce dysfunkční, pomysleme jenom na Donalda Trumpa nebo občanskou válku v 19. století. Nicméně ten politický systém v USA, pokaždé, když dojde ke krizi, tak se tam lidé stmelí a systém se konsoliduje. V Evropě jsme měli velké krize v roce 2008, 2009 a tak dále. A teď zažíváme určitý kolaps. A já vám navrhuji vzhledem k tomu, jak byla sestavena Evropská unie, což není jako vláda nebo jako politický mechanismus mezi různými politickými třídami, skupinami, ale jako kartel. Tak ten kartel byl přizpůsoben, aby distribuoval zisky v dobrých časech, ale žádný kartel není efektivní v distribuci ztrát v obtížných časech. Čili je to velice obtížná situace. Evropská unie nebyla navržena tak, aby překonala hospodářské krize, která začala v roce 2008 a pokračovala až do roku 2010. A vznikla nerovnováha. A slyšíte mě, protože já vidím, že tam jsou určité problémy se spojením. Slyšíte dobře. Ta krize 2008-2009
tehdy Američané se rozhodli přispět ke stabilizaci Evropy. Američané po tom krachu sami byli velice postiženi a rozšířila se ta krize do Evropy a Indonésie. Je to tedy globální krize, ale já se chci soustředit na Evropu a naši lokální krizi, která vznikla vzhledem k architektuře Evropské unie, která nedostačuje naplnění úkolu zvládat a řídit tuto globální hospodářskou krizi. My jsme už tohle zažili, to přeci není poprvé. V roce 1929 došlo ke krachu na Wall Streetu a tento evropský měnový a kapitalistický systém nezvládl následnou krizi. V roce 2008, to pro naši generaci byl rok 1929, stejná situace. Evropa a její měnový systém, kam do značné míry Česká republika patří vzhledem k přímým investicím, především z německého průmyslu Německa do České republiky. Tam tedy evropský kapitalismus zažil krach. Co dostalo k moci fašisty a nacisty? Jedno slovo. Deflace. Ne inflace, ale deflace. Inflace je špatná, inflace je zlá. Dochází k ní, když rychle rostou ceny a platy nedrží krok se zvyšujícími se cenami a kupní síla je špatná. To jsou určité okolnosti. Ale deflace vyvolává xenofobii, rasismus, problémy. Když ceny klesají, tak je to střední třída, které mizí úspory. Ti obchodníci, kteří prodávají, řekněme, tušky. Dnes jich prodají 10, zítra 8, pozítří 5 a zároveň jejich úspory v bance se ztrácejí. Musejí platit bance za své vklady, za své peníze. To je tedy soubor deflačních sil, které v minulosti uvolnily xenofobii, antisemitismus, nenávist vůči Slovanům nebo Jihoevropanům nebo lidem s tmavou pletí. A je to tatáž deflace, jakou vidíme dnes. Je to deflace, která vede k dezintegraci Evropy, k hospodářské krizi a ke vzniku nacionalistických hnutí. Takže je to krize. Když se začnou třást budovy vzhledem k zemětřesení, tak ty nejkřehčí části prasknou nejdříve. V 20. a 30. letech minulého století dvě země padly nejdříve finančně. Británie, což je zajímavé, a druhá Řecko, kde fašistická vláda se ujala moci v roce 29. Francie, Holandsko. Viděli jsme rozpad. Dnes zažíváme stejnou situaci. Je to krize eurosystému, která se nejprve objevila v Řecku, potom přešla do Irska, Španělska, Portugalska a nyní udeřila na Itálii. Itálie se není udržitelná v tomto současném měnovém systému. A pokud jde o politiku, která se objevuje, tak ten politický vývoj nepříznivý vidíme všude. Je to neliberalismus, xenofobie, vytváření obětních beránků. Bohužel děje se to v Polsku, Maďarsku, na Slovensku, v Litvě, v Pobaltí.
ve všech částech světa a nejenom tady. Marine Le Penová ve Francii nabývá na popularitě. Je to nepříznivý vývoj, který vidíme všude. Jak postupovat? To je otázka. Někteří z nás loni v únoru, nebo letos v únoru v roce 2016 se sešli v Berlíně a dohodli jsme se, že odpověď na otázku, jak postupovat, je Diem 25. My jsme Diem 25 vytvořili jako myšlenku, jako odpověď na poražené řecké jaro, což je zajímavé. Já jsem přišel s tím termínem, ne, to jsem nebyl já, kdo přišel s termínem řecké jaro, aténské jaro. Byl to slovenský ministr, který ho použil ovšem v opačném smyslu, v negativním slova smyslu. Když vyšel ze setkání euroskupiny, tak padla otázka, proč musí být ta trojka a půjčovatele tak tvrdí na Řecko, řekl, museli jsme porazit to řecké jaro, aby si z toho vzali lekci ostatní. Takže řecké jaro, aténské jaro, to je myšlenka, kterou my jsme přivítali a rozhodli jsme se, že je důležitá, moc důležitá na to, abychom ji nechali padnout pod stůl. Je to jako pražské jaro, které bylo rozdrceno sovětskými tanky. Řecké jaro bylo rozdrceno bankami, Evropskou bankou. Byl vydírán náš lid, byla vydírána naše vláda. Lidé se ale nevzdali. 62% bylo proti, ale bohužel tehdy premiér postupoval jinak. Byli jsme rozdrceni, byli jsme poraženi jako pražské jaro. Ale tak jako duch pražského jara přežil a rozpadl se sovětský systém, tak my chceme mít jistotu, že i to řecké jaro přispěje k vytvoření demokratického hnutí, které se rozšíří po Evropě a dá základní odpovědi na otázky, jak postupovat. Je to už mezinárodní rozsah, který vidíme, objevuje se všude. Potřebujeme progresivní celoevropské mezinárodní hnutí, ať už zasahující a zahrnující marxisty, zelené, feministy, anarchosyndikalisty, to je přece jedno. Musí to být progresivní internacionála, již navážeme na své předchůdce ze 30. let. Demokrati celé Evropy ve 30. letech spektakulárně selhali. To se skutečně nepovedlo. A vznikly ideologické hranice. Tady tato celoevropská koalice demokratů proti nacismu, proti nacionalismu, který se tehdy objevoval, také vznikla. A Diem 25 nechce, aby se tato chyba zopakovala, abychom ji zažívali znovu. My přistupujeme k tomuto problému jako Evropané, ne jako Češi, Portugalci, Řekové, Francouzi, ale jako demokraté. Myslíme na humanismus. Chceme, aby byli poraženi všichni nepřátelé humanismu Evropy. Prosazujeme myšlenky francouzské revoluce, ať už jsme Češi, Portugalci, Francouzi. Prosazujeme ideály naděje, rozumu, rozmanitosti, tolerance a demokracie. Při představování této sjednocené fronty
se spojujeme s projektem Progressive Agenda for Europe, která spočívá na jednoduché myšlence. Klimatická změna není problém Čechů, Francouzů, Řeků, ale lidí, kteří chtějí žít na této planetě způsobem, který bude udržitelný. Obdobně, demokracie nemůže přežít pouze v jedné zemi, pokud bude ohrožována ze zemí okolních, ze zbytku Evropy. Žádný národ nebude žít dobře a důstojně, pokud ostatní národy budou potlačovány a drceny. Musíme vědět, že Evropa, tak jako ekologie, uspěje všude nebo nikde, ve všem nebo v ničem. A na tomto skončím. Jediný způsob, jak zachránit Evropu a jak být pro evropský, je být vlastenec. A jak být vlastenec? Být pro evropský. A to znamená, že musíme konfrontovat ten establishment a Evropskou unii, protože tam hloupí politici rozkládají Evropskou unii, rozkládají demokracii a jsou největší hrozbou pro tento žádoucí vývoj. Děkuji, děkuji. Thank you, Boris. Thank you. Dobře, takže teď otázky a příspěvky. Pište ty otázky anglicky, a protože by se nám špatně dvojitě překládalo. Tak tamhle byla první. So first question. You have talked about basically two fronts. Hovořil jste o dvou frontách toho boje, což je velmi obtížné. Můžete to ještě nějak komentovat? Je to opravdu velká výzva, ale pokud nepochopíme, že establishment v Evropské unii a ta nacionalistická internacionála nejsou opravdu nepřáteli navzájem vůči sobě, tak by bylo velkou chybou myslet si, že vezměme si například Británii. Že status quo, že ten establishment by byl, že Británie by mohla zůstat v rámci Evropské unie. V Británii se hovořilo, jak Británie může zůstat v Británii, hovořilo se o bankovním systému v Británii a hlasovalo se tedy o odchodu a to bylo založeno na různých hrozbách a představách o Armagedonu a podobně. A to je tedy ten establishment. A pak byla opozice, to teda byli lidi, kteří byli pro Brexit, jako Nigel Farage a nezávislá strana. A říkalo se, že tedy lidi nechtějí v Británii cizince, všechny ty Čechy, Poláky, Portugalce, kteří ničí jejich kulturu. A říkalo se, že tito lidi by tedy měli odejít, ale vypadá to, že jako by byli proti. Ale zaprvé podívejte se na ty lidi samotné, kteří se účastnili. Britský ministerský předseda, který vlastně prosazoval, aby Británie zůstala v Evropské unii, tak hluboko v duši vlastně byl pro odchod. Boris Johnson, který byl jeho velký oponent a vlastně vůdce toho tábora lidí, kteří byli pro Brexit, on vlastně ve skutečnosti chtěl zůstat v Evropské unii a důvod, proč vedl kampaň proti, byl, že vlastně chtěl převzít post ministerského předseda. Takže Johnson tedy říkal,
radši řekl si, že teda se připojí k těm, kteří byli proti, kteří byli pro Brexit. To je zajímavé. Zamyslete se nad Terezou May, současnou ministerskou předsedkyní. Byla ministrem pro vnitro, ministryní vnitra. Ona také byla součástí kampaně proti Brexitu, aby tedy Británie zůstala v Evropské unii. Ale hned po Brexitu vlastně začala vystupovat jako někdo, kdo zastupuje Brexit a je tedy nyní součástí vlády. Takže jestliže tito lidé mohou přecházet z jednoho tábora do druhého, tak to, co se děje, je, že establishment, který je vytvářen těmito hloupými politikami a diktátorskými praktikami a autoritatismem toho establishmentu, tak vytváří určité okolnosti, které vedou k fragmentaci Evropy. A protože to takto dělají, tak nacionalisté vystupují dopředu, vystupují z toho stavu, kde byli staženi a stávají se oponenty establishmentu a vlastně přebírají všecku tu sílu, kterou měl ten establishment. Například ve Francii nebo v Německu alternativa pro Německo. Proč jsou silnější? Protože establishment tak špatně zachází s věcmi a protože je autoritářský, tak Marie Le Pen nyní v prezidentských volbách vlastně prosazuje demokracii, rozum, racionalistu, protože ti, kteří jsou u moci, jsou natolik autoritativní a iracionální, že umožňují těm oponentům, aby se stavěli na tu racionální stranu a aby establishment přestal dělat tyto hloupé věci, tak nacionalismus musí dělat chyby. Takže máte skutečnou, ale falešnou opozici mezi nacionalisty a establishment. Vidíme, že oni jdou proti sobě. Viděli jsme to například u Clintonové a Trumpa. To skutečně byl boj, ne falešný boj, ale dochází i k falešným bojům. Vidíte, že když Trump byl zvolen, tak nyní jmenuje do vlády stejné lidi jako dříve. Tak oni vlastně jsou komplicové, ti nacionalisté a autoritářské režimy ve skutečnosti sobě navzájem pomáhají. A ta opozice není mezi nimi, mezi tím státem, mezi tím establishmentem Evropské unie a nacionalisty, ale ta opozice, to jsme my. Je to mezi námi, demokraty, mezi lidmi, kteří věří, že demokracie spočívá ve volbách. Věříme, že demokracie je problematický systém, ale je to stále nejlepší z těch možných alternativ, jak říkal pan Churchill, a nedostatek demokracie v Bruselu dává vzniknout politikům, které ničí Evropu a toto dává sílu nacionalistům. Máte tedy pravdu, že je třeba respektovat to, co říkáte. Toto je opravdu velmi těžká věc, protože v jednu chvíli musíme konfrontovat ten hluboce zakořeněný establishment i ty nacionalisty, čili bojovat na dvou frontách. Nemáme jenom jeden boj, protože pokud bychom bojovali pouze proti nacionalistům, tak budeme bojovat proti symptomům, nikoli proti příčinám. Pokud budeme bojovat pouze establishmentu, budeme bojovat proti příčinám, nikoli proti symptomům. A i proti těm je potřeba také bojovat. Bojím se tedy, že opravdu ten náš úkol je velmi obtížný a jednoduchá řešení neexistují. Mám kolegy, kteří říkají, že Evropská unie by měla být skutečně zrušena, ale to nelze. Já nemám nějakou osobní lásku, osobní vztah k Evropské unii nebo Bruselu, ale dezintegrace současné Evropské unie
nebude v náš prospěch, nebude to ve prospěch dobrých lidí, nebude to ve prospěch demokracie a humanismu, dezintegrace Evropské unie bude špatná a povede to k lidem, k aktivitě lidí jako Le Pen. Oni přijdou k moci a vytvoří taková situace, která bude náročná pro demokraty. Marie Hrubec, thank you for your illuminating lecture. Děkuji vám za nesmírně zajímavou přednášku. Vysvětlil jste toho hodně. A říkal jste, že Evropská unie vznikla jako kartel společnosti. S tím souhlasím, ale myslím si, že bychom si neměli idealizovat národně demokratické systémy, které jsme měli v minulosti. Dosáhli jsme skutečně demokracie. My jsme dosáhli formální politické demokracie, ale podívejte se, mohu dát příklad. Politické strany, neziskovky mohou být těžce deformovány a skorumpovány společnostmi, korporacemi. Je to nelegální v České republice i v jiných státech, ale jsou takzvaní sponzoři, kteří korumpují politické strany a deformují demokracii. Takže to je oligarchie s demokratickými prvky. A v minulosti to bylo kritizováno, ale v loňském roce Princetonská univerzita zveřejnila analýzu, že už ani USA nejsou demokracií, že už je to také oligarchie a to též platí pro některé evropské země. V českém parlamentu nemáme žádnou levicovou politickou stranu. Od roku 89 nevznikla ani jedna. Máme tam jenom řadu pravicových stran. Máme pouze ty levicové strany, které mají dlouhou tradici od 19. století, sociální demokraty a z 20. let komunistickou stranu. A samozřejmě někdo z nás jim fandí, ale jiní lidé fandí jiným stranám, takže ze systémového pohledu je zvláštní, že od počátku toho demokratického systému neměla žádná levicová strana možnost vstoupit do parlamentu, dostat se do něj. To je tedy problém oligarchie a myslím si, že na evropské úrovni ten problém vzniká proto, že ten problém z národní úrovně je eskalován výš a je reprodukován na evropské úrovni, takže musíme hovořit nejenom o formální politické demokracii, ale o zhmotnění demokracie, což znamená ekonomickou demokracii. Vždyť potřebujeme oba ty aspekty, jak ekonomickou, tak politickou demokracii. Já nyní spolupracuji s lidmi z Porto Alegre z Brazílie, kde byl vytvořen systém participačního rozpočtování a tam jsou lokální a globální společenská fóra zapojena, začínáme z dola, dáváme lidem prostor. Lidé vytvářejí hospodářské rady a vytvářejí občanskou společnost. Můžeme tomu dávat jakékoliv jméno, ale je to ekonomická demokracie a jenom jeden její aspekt. Mělo by to tedy vznikat ze spoda a měli bychom pracovat lokálně a lidé by měli rozhodovat o rozpočtech místních, městských a tak dále. To by se pak mělo rozšířit do tisíců měst, nejenom do Brazílie, Německa, Francie a sem. Jsou různé způsoby hospodářské demokracie, vy to sám víte, ale my skutečně potřebujeme uskutečnit, zhmotnit i tu ekonomickou demokracii, abychom zlepšili naši situaci. Musíme pak z té místní úrovně pokračovat na národní, evropskou a globální. Jistě to bude složité a já jsem se to snažil předestřít velice zkráceně, ale jsem velice rád, že jsem mohl vyslechnout vaši přednášku. Dobře, dobře, vy máte naprostou pravdu. Ani vteřinu bych netvrdil,
že naše národní státy kdykoliv byly demokratické. Avšem mají demokratický proces v sobě obsažený a to je rozdíl, jak jste vy sám říkal. Když budete číst federální uspořádání Ústavu Spojených států, je to překrásný dokument, kež bychom v Evropě měli takovou ústavu, ale když si tedy přečtete to, co máme my, tak tam ty obavy otců zakladatelů Spojených států, což byla federální demokracie, republika, tak oni se snažili odstavit lidi od moci. Chtěli zajistit, aby demos skutečně neřídil Spojené státy a jejich vládu. A to zastoupení, ta reprezentace měla vlastně nahradit demokracii, ne ji vytvořit, ale nahradit. Ti zástupci jsou zástupci biznisu ve skutečnosti a mají systém konzultační. Oni vlastně konzultují s lidem. Je to určité poradenství. Radí se s lidem. A ta zastupitelská demokracie vlastně dává hlas, dává formu demokracie, nikoli podstatu. Dává takovou auru, zdání demokracie, ale podstata demokratická není. Máme velice nedokonalý demokratický proces, který má většinu udržet stranou od moci. S tím souhlasím, nemá dojít k ekonomické demokracii. To je podstata kapitalismu, ten ji nechce. To jsou kapitálová pravidla, pokud by byla hospodářská demokracie, nebyl by kapitalismus. To je prostě podstata. Já jako levicový člověk kritizuji kapitalismus ne proto, že je nespravedlivý, ale proto, že je nevýkonný. Když máme systém, v němž majorita neřídí ekonomické činnosti a systém, tak se plýtvá zdroji a plýtvá se celými generacemi lidí. Nicméně, byly určité chvíle, kdy kapitalismus v svých krizích umožnil krátká období, během nichž demokratický proces, který tam byl přítomen jako demokratizující prvek, byl využit, aby byly nastoleny procesy a rozhodnutí dobré pro většinu, které šly proti některým nejhorším, nejjedovatějším kapitalistickým zájmům. Sociální demokracie v Evropě. K těmto věcem došlo proti přání té kapitalistické třídy a jejího jádra. A došlo k tomu proto, že demokratický proces, který tam existuje, umožnil během systémové krize většině odborům, levici, infiltrovat se do té moci. Ne na dlouho, ale infiltrovat. A potom ta juxtapozice, ten kontrast mezi nimi na úrovni národních států a v Evropské unii, v níž nejsou žádné dveře, které bychom mohli otevřít jako demos, jako evropský lid, abychom mohli infiltrovat ty chodby bruselské moci. Tam nejsou žádné takové dveře, to je důležité. Já se s vámi nehádám, já s vámi souhlasím. A tady to je prostě legitimizace postupu Evropské unie i národních států. Je důležité vědět, že demokratizace musí nastat, jak říkáte, na úrovni korporací, biznisu, což je takový úhelný kámen, a pak radnic, magistrátů a na úrovni těch místních rozpočtů. Diem 25 se cítí velice poctěno, že jeho
že se těší podpoře Geralda Pisarella a dalších lidí, ten vede město Barcelonu ku příkladu. A zabýváme se i tvorbou otevřených rozpočtů společně. To je součást naší sítě rebelských měst. Chceme ji rozšířit po celé Evropě. Na této úrovni můžeme uskutečnit tu ekonomickou demokracii prostřednictvím družstev a dalších. A až dotáhnout ji až na úroveň Evropské unie. Souhlasím s vámi. Je to otázka toho, jak ty zkušenosti z Porto Alegre, z těch družstev, přenesete sem a využijete na úrovni kontinentální. Ty experimenty jsou úžasné, ta družstva, je to demokratické společné rozhodování. Zdravím vás, jmenuji se Antonín Hořčica a chci vyjádřit, jak jsem rád, že se můžeme setkat prostřednictvím tohoto spojení. Přináším pozdravy z jižních Čech, z DiEM25, je nás tu několik. A mám dvě otázky. Za prvé, vy jste napsal článek Levice po Brexitu a tam popisujete několik možných scénářů v případě tom, kdy politika Evropské unie bude pokračovat více demokracie, tedy v jejich pojetí, a druhý scénář Lexit. Co nastane, pokud povolíme dezintegraci Evropy prostřednictvím Lexitu? A pak je tady přístup DiEM25. Můžete prosím vysvětlit, jak jste to mínil? A druhá otázka souvisí s finančním systémem Evropy. Vy jste říkal, že Řecko, to řecké jaro bylo zničeno bankami, tak jako předtím pražské jaro tanky. Takže banky, tanky. Co tedy říkáme? Jaký návrh přinášíte? Já nyní studuji situaci takzvaných etických bank rok 2008 a zdá se, že takové bankovnictví nebo financování, které se objevilo v několika zemích, ale v malém rozměru, zdá se, že by bylo udržitelné. Je to odpovědné financování. Je to tedy možný způsob, jak transferovat nebo přenést ten současný bankovní systém a přetvořit ho v systém, který by byl užitečný pro vaše lidi. Začněme od Brexitu, Lexitu. V tom článku bylo to, co jsem se vždycky snažil vysvětlit svým britským přátelům a mám jich tam hodně. Na obou stranách, Lexit, Brexit, jsem říkal jednoduchou věc. Lidi, z toho se nedostaneme, můžeme hlasovat, odejít, můžeme přestat posílat ministry do Bruselu a premiéra na summit, ale vaše hospodářství a vaše společnost je natolik protkána s Evropskou unií, natolik propojena, že už nemůžete vnímat Evropu jako klub. Britové všecko vnímají jako klub. Kdyby to byl klub, tak bychom si položili otázku, chci být členem toho klubu, je to dobrý klub, chci platit ten poplatek každý měsíc, abych mohl být členem, co mi ten klub dává, je to pro mě dobré nebo špatné. Chci být členem, ale Evropa není klub, Evropa je vaše životní prostředí, je to váš habitat, tady nemáme na vybranou, to je jako kdybych já říkal, já nechci žít na země kouli, mám tedy smůlu, budu na ní žít. Samozřejmě můžu předstírat, že na ní nežiju, že žiju v nějaké bublině. Jak
nějací ty šílení američtí herci, ale to nic nemění na tom, že stále žijí na této země kouli. Je to náš habitat, naše přirozené prostředí, tak jako naše planeta. A to se tříští. Tříští se. Jsou to problémy hospodářské, investiční, bezpečnostní, všechno se to tříští, obzvláště nyní s uprchlíky, s migrací a se všemi těmi vlnami strachu. A já jsem jim říkal, vy si myslíte, že se můžete stáhnout z Evropy a vytvořit si suverénní stát v Británii. Ze dvou důvodů nemůžete. Za prvé, i kdybyste se stáhli a odešli, tak tím odchodem jenom akcelerujete ten nepříznivý další vývoj v Evropě. Brexit způsobí, že zbytek Evropy bude ještě méně efektivní a teď tam jsou síly, které trhají Evropu a ty nyní ještě posílily. A celá ta věc prostě se rozpadne. Levičákům a Lexitu jsem říkal, tady nemůžete vystoupit z té lodě, která se potápí. Vy jenom přispějete k tomu, že se bude potápět rychleji, což není příliš inteligentní. Vy prostě z té lodě nemůžete vyskočit. A když nemůžete vyskočit, i když oni hlasovali pro odchod a hlasovali pro odchod a měli dlouhou debatu o tom, jak vystoupit a co to znamená, ale vystoupit nelze, odejít nelze. A když nelze, proč nezůstanete a radši s námi nebojujete za zlepšení tohoto místa? Proč raději se nezasadíte o to, aby se ta loď přestala potápět? To je víceméně můj názor na tuto věc. A je tady ještě další věc, když odejdete, politika bude ještě toxičtější, nebude demokratičtější a lepší. To byl argument, který jsem použil vůči těm levicovým podpůrcům odchodu Británie z EU. Brexit si říkali rozdělí vládnoucí třídu ve prospěch pracujících. To je přesně naopak, rozdělily se ty progresivní síly a na síle nabyly xenofobové a rasisté. A druhá otázka, bankovnictví. Podívejte, já věřím, že etické banky, to je prima, dobře, a mám s tím trochu problém to spojovat, etické banky, tyhle dvě slova vedle sebe. Já bych si přál, a budu tady hovořit osobně, aby to byl svět slabých, nudných bank. Bank, které jsou trochu jako vodárny, vodovody, kanalizace, dodávají vám vodu, jsou důležité, ale nejsou to velké korporace a neřídí celý váš život a život nás všech. Takže to není žádná utopie. Bretton Woodský systém, který vytvořili ti Američané, Roosevelt, nový úděl v roce 1944, který trval až do roku 1971, byl přesně takovým systémem. V 50. a v 60. letech bankéři byli slabí. Bankéři nevydělávali tolik peněz, dělali takové ty nudné věci. Brali si peníze od lidí a také jim půjčovali peníze, ale to banky dnes už nedělají. Oni vytvořili všechny ty nové exotické nástroje, dluhové nástroje a vytvořili to prostě z ničeho. Takže bankovnictví by se mělo vrátit do 50. 60. let. Samozřejmě na základě internetu a tak dále, ale banky by se měly vrátit do své klece, do svého pokojíčku a měly by se tam zavřít. Veřejné banky také mohou existovat. Ty by měly prosazovat veřejnou politiku, veřejné investice. A
Nevadí mi ani soukromé banky, ale nemělo by jich být více. Úspory a investice by měly proudit do udržitelných postupů a měli bychom mít důležité banky pro veřejné investice, veřejné investování. Jiří Pavlíček, rád bych se vás zeptal na jednu větu, kterou jste řekl v minulosti, že hlavní chybou, řekněme, řeckého jara bylo, že jste neměli žádný plán B. Takže otázka je, co jste tím myslel a jestli si to myslíte dosud, protože se mi zdá, že jste na jiné cestě. Řekl bych, že bez velkého tlaku, možná revolučního tlaku na ty subjekty v Bruselu a Evropě, nebudeme schopni nic změnit, protože to, co se tady zmiňuje, je ekonomická nerovnost, která je důležitá pro jakoukoliv změnu. A já nedokážu věřit, že velké monopoly nebo společnosti by chtěly cokoliv změnit a že by dobrovolně přijali jakékoliv kroky v zájmu tohoto cíle. Moje otázka tedy je, co znamenal ten plán B. Děkuji. Já bych rád vyjasnil jednu věc. Měl jsem plán B i plán C, D a X, ale když jsem rezignoval z mé funkce, což jsem udělal, protože ministerský předseda Tsipras nechtěl aktivovat plán, který jsme měli ohledně těch bank. Tak když jsem rezignoval, asi za dva týdny ta systémová média mě kritizovali, protože jsem nevstoupil do jednání, že jsem vstoupil bez toho plánu B. Měl jsem tedy... Oni říkali, že se tam vstoupil a s přesvědčením, že je přesvědčím a přitom jsem neměl žádný plán B. A pak vyšlo najevo, že jsem měl plán B a oni mě kritizovali, že jsem měl plán B. Takže tato média nejprve mě kritizovali, že plán B nemám a poté, že plán B mám. Takže v těch uličkách establishmentu prostě vás musí nějak odsoudit, jenom proto, že jste proti ním. Ale abych byl konkrétnější. To, co já jsem chtěla, stále chci, je, že jako progresivní člověk, který je ve prospěch Evropy, nikdy nebudu prosazovat nebo navrhovat dezintegraci. Nikdy bych nepřišel do Bruselu a s tím, že bych řekl, hoši, já chci odejít z Evropy nebo z Evropské unie. Nevěřím tomu, že to je konstruktivní. Nevěřím, že existuje jakýkoliv důvod pro toto udělat, ale čemu jsem věřil, bylo, že v Diem teď vysvětlujeme strategii konstruktivní neposlušnosti. Konstruktivní v tom smyslu, že říkáme, dobře, máme Evropu, je to hrozný systém, v současnosti nefunguje, ale tady máme určité návrhy. Toto můžeme udělat zítra ráno, ne za 10 let nebo za 30 let. Já vás nežádám o cestu na měsíc nebo nějaké nové smlouvy o federaci. Ale pokud jsou to realistické návrhy, které se dají dělat okamžitě a zlepšit životy mnoha lidí, nejenom v Řecku, ale jinde. Takže to je to slovo konstruktivní. A pak je tam neposlušnost. A se říkáme, tady říkáme, pokud oni s námi nebudou chtít diskutovat a budou říkat, že musíme dělat to, co oni chtějí, tak my je tady nebudeme poslouchat. Všechno, co se mi budou snažit nutit a co se hodně liší od toho, co chci já, musí mě přesvědčit, že moje návrhy jsou špatné a vysvětlit, proč se mýlím, ale nemohou mi říkat, že ty moje návrhy vůbec nezváží,
a že já budu nucen dělat to, co oni mi nutí, čili konstruktivní neposlušnost. A to je Diem 25 v Evropě. Lidé se mě ptají, co tedy budete dělat v Evropě? Co když co chcete zavřít banky? Nebo když já jsem se stal součástí vlády, dohodl jsem se s ministerským předsedou, co bychom měli udělat, aby nezavřeli, aby Evropská unie nezavřela naše banky. A zaprvé bylo ukázat Evropské centrální bance, že pokud naše banky uzavřou, tak okamžitě vlastně zrušíme 27 miliard těch dluhů, těch dluhopisů, které oni vlastnili, a to by bylo špatné pro centrální banku a byl by to zejména právní problém, protože by museli opodstatnit, proč by vlastně nezrušili i dluhopisy a dluhy jiných. A další signál, který bychom ukázali a na kterém jsem pracoval, byl systém plateb, splátek, který nemůže fungovat bez těch bank. Který může fungovat bez těch bank. Ty transakce by stále fungovaly, lidé by mohli nakupovat a prodávat, i když banky by byly zavřeny, protože za 2 nebo 3 týdny, které by byly velmi důležité, ta Evropská banka, centrální banka přišla k nám s nějakým rozumným návrhem. A i kdyby to neudělali a rozhodli se, že Řecko nechtějí v eurozóně, měli jsme další plán, kterému jsme říkali plán X, byl to plán přechodu na národní měnu. Takže toto jsou ty věci v rámci té konstruktivní neposlušnosti a jsou to věci, které Diem 25 doporučuje každému státu v Evropské unii. Není to politika konfrontace, ale politika důvodu, rozumu, racionality. Říká, sedněme si společně, mluvme spolu řádně o tom, jak měnit politiky, které nyní vedou k rozpadu nebo dezintegraci Evropské unie, které ničí Evropskou unii. Podívej se tam na něj se podívej se ještě online, na něj, jako zajet, píš. Už ne, ok. Tak, to počkáme. Tak, Janis Varoufakis se odpojil, ale zkusíme počkat, jestli se ještě nepřipojí. Tak, tohle. Jo, tam ještě tam, a ještě spodě na ty. Tam musím. Ne, tak tam na mě. Čekám. Zastavím se. Dobrá. Tak, dáme 5 minut, jestli se náhodou Janis Varoufakis nepřipojí. Pokud ne, tak bychom pokračovali normálně v programu konference, abychom se nezdržovali a mohli tady pokračovat v debatě. Výborně. Hi Janis, welcome back. Já jsem zpátky, výborně. Slyšeli jste to poslední, co jsem říkal o konstruktivní neposlušnosti? Ano, to jsme slyšeli. Výborně. Takže bych požádal o další otázku. Dobrý den, jmenuji se Jiří Tříska. Vy jste částečně zodpověděl otázku
na kterou jsem se chtěl zeptat, nicméně bych se zeptal takto. Co se týče politické ekonomiky, těch alternativ na evropské úrovni, a vy jste už částečně mluvil o Evropské měnové unii, ale jak se to vyvinulo? Existuje nějaká dobrá alternativa pro euro? Lidé jako Kostela Pavica a další o tom už hovořili, ale říkají, že neexistuje alternativa, ale to je jejich přístup, jejich názor. Souhlasíte s tím, že aby Evropská měnová unie byla schůdná a byla užitečná pro nějakou demokratickou ekonomickou alternativu, mělo by být možné nějak transformovat unii na té evropské úrovni. To je to, co mě zajímá. Ekonomická teorie za těmi možnými alternativami. Společně s dalšími ekonomy pracujeme na návrhu nějakého mechanismu, pomocí kterého by euro mohlo být stabilizováno a mohlo by být prostředkem prosperity. Jak víte, je to problém a ten způsob, jak je to konstruováno dnes, není konzistentní se sdílenou prosperitou. Máme neudržitelný růst, který vlastně vyplývá z těch úvěrů z Německu a to skolabovalo, zejména na těch periferiích, které jsou tlačeny dolů, potlačovány těmi úspornými opatřeními, které ničí celé generace v zemích jako Španělsko a podobně. A také to velmi špatně dopadá na pracovní třídu, například v Německu. Takže jak stabilizovat euro? Jak vytvořit nějakou simulaci obdobu federace? Jeden stručný příklad. Představte si, že by existoval nějaký velký nový úděl jako nějaký program obnovy tažený investicemi. Například 5% celkového evropského příjmu by se investovalo do Evropské investiční banky a ta by to neměla z daní, ale z dluhopisu, z půjček. A vedle toho by byly centrální banky, které by si mohly kupovat tyto dluhopisy na peněžních trzích. Takže toto je transformace Evropy bez nové federace. To by mohlo přijít už zítra, bez nějakých nových smluv. A je to ta konstruktivní část té naší konstruktivní neposlušnosti. Jsou to návrhy, které by se mohly realizovat zítra. Byl by to nový úděl Evropy. A pokud bychom to zvládli, Evropa by byla udržitelná. Nemusela by se rozpadat. Čili to je ta konstruktivní část. Ale jestliže lidé jako Lopovic by měli pravdu, nebo kde mají pravdu, je, že když přijdete do Evropy a předložíte tento návrh, tak vám řeknou ne. A tady nastupuje ta neposlušnost. A já říkám, že pokud oni nesouhlasí s tím, co my navrhujeme, nebo se tím nebudou zabývat, tak my nebudeme dělat to, co navrhuje Evropa. A tady je rozpor. Protože my máme návrhy rozumné, ale oni jsou iracionální v té odpovědi. Takže ta odpovědnost za ten rozpor by byla na jejich straně, protože oni nejsou racionální. Nebyli by racionální. A potom to, co se stalo ohledně toho plánu B, ti lidé mi řekli, Evropa, euro nefunguje, takže musíme dezintegrovat. Ale oni vlastně by chtěli převrátit tu dezintegraci naplnění jejich cílu. Vezměme si Le Pena.
ta dezintegrace by byla velmi finančně náročná pro celou Evropu. Ale jaký je teda je ten jemný, ale důležitý rozdíl Lobovic, Lafontaine a ten plán B tedy je, jdeme do té dezintegrace. To je náš cíl. Jdeme do národních měn, ale to, co my jim říkáme, je něco jiného, ale je to rozumné. A souvisí to s tím. My nenavrhujeme dezintegraci. Nenavrhuju, abychom rozebrali Evropu, ale abychom měli racionální, jednoduché politiky, které to řeší. A já se nebojím konce Evropy. Já se nehodlám bát do té míry, že bych tomu podlehl, pokud mi někdo bude hrozit, že odejde z Evropy. Tak já nenavrhuju národní měny, ale zároveň se jich nebojím. Čili to je to, v čem spočívá konstruktivní neposlušnost. A myslím si, že ta ideologie Lexitu, toho odchodu z Evropské unie jako cíl, je velký dar těm nacionalistům, který dáváme těm nacionalistům a který bychom jim dávat neměli. Děkuji. Michal Peksa. Já jsem Mikuláš Peksa a chci se zeptat na to, co jste již říkal. Wolfgang Schäuble ani váš premiér nejsou žádní hlupáci a samozřejmě musel být nějaký plán B, museli ho mít na straně německé, na straně Schäubleho. Takže jaký je skutečný důvod, že váš premiér to vzdal a přijal jejich požadavky? Popište prosím vlastními slovy, k čemu došlo. Čeho se Tsipras tak bál, že se rozhodl to udělat tak, jak to udělal? No, o Schäublovi promluvím rád, ale o Tsiprasovi to bude horší. Schäuble měl jasný plán. Z jeho pohledu to bylo naprosto logické. Já s tím nesouhlasím, ale bylo jasné, co chce. Schäuble byl toho názoru, že eurozóna je příliš velká a že by se měla zmenšit, že ty země středozemí, které vytvářejí deficit, by jí měly opustit nejenom Řecko, ale celé středozemí a že by se měli soustředit na ty země s nadbytkem Francie, Německo a Řecko, Portugalsko, Španělsko a pravděpodobně Itálie měly být vysunuty z eurozóny. Schäuble chtěl Grexit. On nás prostě chtěl vytlačit. A měl s tím velký problém, to jsem tady nebyl já, nebyli to Řekové, byla to Angela Merkelová, která s ním nesouhlasila. Takže vidíte, jaké byly skutečné problémy při jednání s Německem. Když bych souhlasil s Schäublem, tak bych nesouhlasil s Merkelovou a naopak. To tedy byla velká frustrace. A pokud jde o Tsiprase, tak mi dovolte, abych jenom velice rychle jednu krátkou chvíli dovolil určitou pochybu. Ono bez pochyby premiér malé zbankrotované země, která je tlačena z mnoha stran Merkelovou, Francií, Itálií, Mezinárodním měnovým fondem, Evropskou bankou. To je těžká pozice. Zavíraly se banky, Washington nepomáhal, Rusko nepomáhalo, nikdo nepomáhal. Ze všech stran jsme byli tlačeni. To já chápu, ale pak je tady ta věc, co dělat? My jsme věděli velice dobře, nebyli jsme naivní. Tsipras sám se pokoušel vysvětlit
svou kapitulaci tím, že jsme byli naivní, ale my jsme tak naivní nebyli. Už 2 roky předtím, než jsme vstoupili do vlády, jsme se o té věci bavili. V roce 2013 jsem Ciprasovi říkal, podívejme se, co se dělo na Kypru. Tam Trojka a ECB zavřeli kyperské banky. Já jsem mu říkal, podívej se, co se děje na Kypru. Tohle se stane i tobě, až se staneš premiérem. Tohle to ti provedou. A já jsem v té době jaksi neměl jistotu, že k tomu skutečně došlo. A především jako přítel jsem mu radil a říkal jsem mu, to je prostě zkouška na tebe, takhle zmáčknou tebe, až zvolí tebe v Řecku nebo někoho v Portugalsku a ve Španělsku podobného. A znovu jsme hovořili o tom, že jediný důvod, proč odolat této kapitulaci je chvíle před zavřením bank. Nesmíme jim dovolit, aby zavřeli banky. A až nám banky zavřou, tak co budeme dělat? On se mnou v těchto 2 věcech souhlasil, jak jim zabránit zavřít banky a jak zareagovat, když banky zavřou. Tedy na obranu naší vlády. My jsme se na tom dohodli v listopadu 13, ještě než jsme vstoupili do vlády. 1/4 roku předtím, než jsme vstoupili do vlády. A proto já jsem vůbec do té vlády vstoupil. Měli jsme plán, měli jsme dohodu. To byl jediný důvod, proč jsem do té vlády vstoupil. Tahle dohoda. My jsme věděli, že to bude skutečně krvavý boj. A jediný důvod, proč jsem se do toho zapojil, bylo odhodlání, že se nevzdáme. Ale on se vzdal. A vzdal se takovým způsobem, který, a nebudu o tom hovořit, pokud dovolíte podrobně, řeknu to osobně. Od března, dubna dál, já jsem cítil, že mě posílá do boje, ale s jednou malinkou zbraní, kterou mi dovolil. A ta ještě prostě byla bez munice. A druhá strana to samozřejmě pochopila a už neplatila ta dohoda. Není to, že by se vzdal 6. července. To byl dlouhý proces, kdy vlastně podkopal nás, kdo jsme do té bitvy šli. A také to otázka inteligence, priorit a toho, že lidé mu dali svou důvěru, hlasovali pro něj a měli jim dát více. Děkuji, Janisi, mám jednu písemnou otázku z pléna, takže ji přeložím. Otázka zní. Jakou máte strategii pro sjednocení těch různých skupin, zelených, marxistů, feministů? Jak to chcete udělat? No, když si přečtete náš manifest a ideologickou strategii, tam najdete manifest DiEM25 ji obsahuje. My jsme na ten dokument hrdí. Je to skutečný manifest v tom smyslu, že stanoví ideologickou půdu a základ, na němž můžeme budovat takové spojenectví. My máme něco společného jako marxisté, liberálové, feministé. Co máme společného? Žijeme v Evropě, která začíná zabraňovat Evropa využívání svobod. V dnešní době není možné být ženou, aniž by jste trpěli ze strany patriarchálních autorit. To vidíme všude. Vzhledem k depresi a těm odstředivým sílám. Podívejme se na Faráže, na Trumpa, na Fion, na ten společenský konzervativismus u vás v Maďarsku, v Polsku. Je dnes skutečně nemožné brát za dané, že mladá
osoba, která je shodou okolností žena, zítra povede lepší život než její matka nebo babička. Jakožto autonomní, svobodná osoba, schopná řídit své tělo a život. A co mají společného liberálové, feministé a marxisté? Platy a práce. Tady dochází ke snižování. Práce je zlevňována, kvalita pracovních míst klesá velice rychle a tak dále a tak dále. Jinými slovy, máme společného nepřítele. Je to jedna z těch vzácných příležitostí, kdy můžeme se spojit na základě boje za svobodu, identitu, otevřenost, udržitelnost se zelenými a vytvořit jeden společný rámec, který bude dělat co? Bude prosazovat ekonomický program pro Evropu, který zvrátí tyto ztráty. A tomu říkáme Evropský nový úděl, je to hospodářský program, tvrdě na něm pracujeme a já vás všechny zvu, aby se účastnili prostřednictvím místních orgánů Diem25. Jmenuje se to Zelený nový úděl, Green New Deal, bude dokončen v únoru a bude představen v Paříži od 23. do 25. února. Věříme a doufáme, že to je hospodářský program, který vytvoří prostor a dá naději liberálům, feministům, zeleným, marxistům i progresivním konzervativcům. Děkuji. Ta otázka s tím souvisí. Tady v České republice máme spoustu lidí na tom středu nebo na tom levě středovém centru, kterým se líbí to, co nazýváte nacionalistickou nebo národní internacionálou a bojí se toho autoritářství a kritizují Brusel, nebo kritika Bruselu je něco, čeho se bojí, protože říkají, že jsme v Evropské unii. A také to vidí jako geopolitickou otázku, jak jste vy říkal, že Evropská unie je klub, ze kterého můžeme být vytlačeni do nějakého jiného prostředí. Co byste jim řekl, abyste je přesvědčil, že mohou kritizovat Brusel? Děkuji. To je příběh mého života, něco, co vidím každý den, nebo protože jsem obviňován, že jsem antievropský a jak já odpovídám jako patriot, trávím většinu života tím, že kritizuji svou vládu. A Češi tomu rozumí, zejména ti, kteří zažili ten strašný režim před rokem 89, jako patrioti, vytvoříte stát, vy nejste v opozici proti státu, ať už je to Československo nebo Česká republika. Je to proto, že jste byli patrioti a že jste tedy se postavili proti vládě. Každý liberál jako patriot má povinnost postavit se proti vládě, pokud vláda jedná špatně. Jako Evropané máme povinnost kritizovat Brusel nebo postavit se proti němu, pokud dělá chyby. A to, kde dělá Brusel chyby, je, že implementuje politiky, které jsou špatné pro Evropu. Proto je nutné atakovat příčiny té síly těch nacionalistů. Ten důvod je ta komedie chyb, která se děje v Bruselu. Na každém evropském summitu se dopouštějí chyb. Je to určitá sekvence chyb, které by byly komické, pokud by nebyly natolik tragické. Oni dezintegrují Evropskou unii a vytvářejí okolnosti, které vedou k tomu nacionalismu.
Takže člověk v Británii, který je patriot, musí kritizovat britskou vládu. Stejně tak Řek v Řecku nebo Čech v Česku, v České republice. Ale přesto jsme lidé, kteří věříme v Evropu, jsme sjednocenou Evropu, nechceme být vytlačeni z Evropy, nechceme vidět kolaps Evropy, nechceme, aby nás vytlačil třeba Putin nebo kdokoliv jiný. Musíme kritizovat Brusel ve prospěch Evropy. Toto je moje odpověď. Děkuji, Janisi, za vaše odpovědi, za to, že jste s námi strávil svůj čas. Určitě lidé v auditoriu by vám rádi poděkovali také. Připojte se k DiEM25. Děkujeme mnohokrát.